Já jsem Dana a dnes jsem si pro vás připravila malé, jednoduché střihové video. Takovou střihovou ochutnávku, abyste se nebáli si střihy sami rýsovat. Ukážu vám, jak udělat střih na takovouto jednoduchou sportovní sukénku. Klasicky do nápletu, jestli si pak uděláte kapsičky, to už nechám na vás, ale ukážu vám, jak udělat ten základ. Když byste chtěli, můžete dát náplet i dolů, bude zase trošku jiná, těch variant je spoustu. Ale co je na tomhle střihu to nej, je, že potřebujeme narysovat 7 čar. Opravdu jen 7. A stačí nám 2 rozměry. Samozřejmě je to sukně, která se dá šít z elastických materiálů, často se šije z teplákovin. Nebyla by asi úplně přesně nejvhodnější na plátínko nebo na stabilní tvrdé látky, ale myslím si, že třeba jednoduchá džínovina by to taky zvládla, kdyby měla trochu elastanu. Určitě to je takový ten klasický sportovní typ sukínek. Určitě všichni víte, jaké myslím. Budeme tedy potřebovat 2 rozměry, jak jsem říkala. První je obvod sedu, nebo obvod boků, chcete-li. Obvod sedu budete měřit na postavě přes nejširší místo. Hezky metr vodorovně a moc to neutahujte. Změřte opravdu to, co na tom těle je. A zapište si polovinu. Já napíšu třeba z 52. Druhý rozměr, který nás zajímá, je celková délka té sukně. To, kolik ta sukínka bude dlouhá. Změřte si ji tam odtud, kde vám chcete, aby končil náplet. To znamená, nahoru by mi šel náplet a dolů sukínka. Takže od toho rozhraní. Většina z vás to víte, jak to nosíte, jak vám je to pohodlný, jestli víc v pase nebo níž na bocích. Takže od toho rozhraní, kde bude rozhraní nápletu a sukně, změříme délku sukínky, tak, jak se nám to líbí. Já napíšu třeba 42. A to jsem udělala hned 2 dvojky. Dobře, a to je všecko, co potřebujeme. Můžeme hned rýsovat. Jako první si uděláme středovou čáru. Udělám ji čárou jakoby čerchovanou, protože tak se vždycky značí osa. To znamená, že to je to místo, kde bude přeložená látka. První kolma bude pasová. Tam budeme mít ten pas. Od toho pasu směrem dolů po té ose si naneste délku té sukínky. A udělejte si zase kolmici. My říkáme, že je to přímka dolní, tou nám oděv končí. Takže tady jsme si nanesli tu celkovou délku té sukínky. Bez toho nápletu. Jenom délku sukínky. Já trošku škrábu. Tak. A teď si na pase naneste polovinu toho obvodu sedu. Polovinu té půlky, protože my malujeme skutečně čtvrtinku sukně. Ano? A spustím zase kolmici. Uděláme si takový obrys. Já tu kótu dám sem, aby se nám nahoře nepletla. Takže 0,5 obvodu sedu. Toho našeho, ano? My říkáme konstrukčního obvodu sedu. A teď už si úplně jednoduše dokončíme tvar sukínky. Protože jsme ženy a máme hezké oblé boky, tak aby nám sukínka i tahle sportovní hezky seděla, tak já tady nanáším 2 cm. Pro vytvarování toho boku můžete použít příložník, který vám pomůže udělat krásnou linku. Nebo to udělejte od ruky, ale nespěchejte. Ten oblouček musí být hezky plynulý a táhlý, aby tady nebyl nějaký jako rychlý, jenom zakulacený. Tak. A máme vyhražený ten bok. A teď, protože když si uvědomíte, jak tu sukínku na sobě máte, tak vy víte, že ji potřebujete mít vzadu víc jako na pase, víc jako do kříže a vpředu trošičku níž. Úplně nejjednodušší finta, jak toho docílit, je, že pod tu čáru, pod tu pasovou na ose si nanesu dolů 3 a nahoru 3. Ty spodní 3 jsou pro snížení předního dílu a buď pomocí příložníku nebo takhle od ruky, aby to tady končilo kolmo, si udělám tvar podstřižení předního dílu a potom v podstatě udělám zrcadlový nahoru pro zvýšení dílu zadního. A máme hotovo. Takže vidíte to? Kolik bylo čar? 7, co? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Takže opravdu střih na sukni na 7 čar. Náš přední díl máme tedy takhle
bok, délku a osu. Zadní díl máme ten zvýšený bok, spodek a osu. Ano? Jenom pamatujte vždycky, že tady, kde navazujete ty obloučky k té ose, musíte mít kolmici, aby se vám tam neudělala špička nebo dolíček, prostě aby to správně sedělo. Pak, až budete mít sukínku sešitou, tak si jenom spočtete délku nápletu, která bývá 80%. Nezapomeňte si do toho nápletu vytvořit dírku pro navlečení gumy, až vám trošku povolí. To bývá docela dobrá vychytávka. A jestli chcete kapsičky, namalujte si kapsičky na předním díle, udělejte si kapsičky dle vaší libosti a záměru. Tak co? Byl ten střih těžký? Zdají se vám střihy opravdu tak náročné, že by to nešlo se naučit? Já věřím, že ne. A věřím, že tohle je opravdu to, co mě na šití. To, co mě na šití baví. A věřím, že to bude bavit i vás. Teď jsem se do toho krásně zamotala. Já střihy miluju a vždycky jsem to milovala. Baví mě to, je to svoboda. A proto jsme připravili kurz konstrukce střihů. Teď spouštíme 3. řadu. Zjednodušenou, letní, rychlou. Na podzim bude další řada. Takže pokud se vám střihy líbí, pokud máte pocit, že tohle ano, vždyť na tom nic není, tak pojďte. Pojďte se to se mnou naučit. Slibuji, že to bude opravdu jednoduché. Sukinky a kalhoty se můžete naučit kdykoliv. Ty máme dostupné na portále ve formě webinářů, které probíhají podobně, jako jsem vám to ukázala teď. Ale kurz konstrukce střihu, ten je trošku jiný. Ten funguje tak, že samozřejmě dostáváte webinářové lekce. Každý týden 1 nebo 2 podle formy kurzu. A pak mě máte pořád k dispozici. Jsem s vámi celou dobu kurzu a zpravidla ještě měsíc navíc. Ve facebookové skupině, kde se můžete pořád ptát, kde vám budu kontrolovat úkoly, sdílíme svoje problémy. Když děvčata něco nechápou, doptávají se mě a tam vlastně mě máte pořád na dosah. A navíc máte možnost individuálních jako lekcí, které máte v tom kurzu, individuálních konzultací. Slibuju, že když se budete se mnou učit střihy, tak vás to nikdy nenechám. Protože tohle je podle mého názoru cesta ke svobodě. Cesta k opravdu tvořivému šití. Bez nekonečného prohrabávání časopisů a sezení u internetu, kdy člověk než vlastně najde to, co hledá, tak už nemá chuť to šít. Aspoň já to tak mám. Já prostě daleko radši udělám pár čár, možná nějaký výpočet, ale vím, že můžu ušít cokoliv mě napadne. Cokoliv uvidím, dokážu přenést do střihu a tedy uvést v realitu. Pojďte se podívat, pojďte to se mnou zkusit. Uvidíte, je to opravdu skvělý. Učím vás jen to, co sama každý den dělám. To, co pořád rýsuji. Střihy, které mám oskoušené, nejsou nijak složité a naučím vás s nimi dál pracovat. Naučíme se modelace. Naučíte se stříhat halenky, trička, košile, šaty, nejrůznějších druhů. Naučíme se sáčko, kabátek, řekneme si, jak stříhnout podšívku. Není čeho se vůbec bát. Takže já se těším, že se s vámi setkám v konstrukci střihu. A pokud vás nelákají konstrukce, tak si vyberte jiný kurz, ať si usnadníte šití, ať vás to víc baví a máte čím dál lepší výsledky. Pokud vás dnešní střih bavil, dejte mi like, případně si ťukněte na odběr a já se budu moc těšit na setkání v některém z našich kurzů. Tak ahoj!